Já myslím, že on má Jo, odteďka. Dále nás bude startovat magistra Ilona Daňková, v koně Nogara, zjezdec Stáje Hor, Nebo ne. koní Záhoř, Rodová, Častová, Stáček a Kroupová. Já vím. On se na to vysral a koupil si koně a šel tak do lesa. No, on dělá v lese všechny práce, asi četrávníky ve firmách, takové díky. Ono taky. Jo. No a ona dělá vykonatelky. Dětský domů. No, ve studii myslím. Ale hele, no a čtvrté, sobota, neděle volno, rozumíš, mi to vyhovoval. Dělal jsem pondělí, úterý, středa a zde hodně rok. No, tam je tu. Pojď sem, hned se jen to zeptám. On to slyšel, ale. Pamatuji, že jsem přes tu šárku kobylu chodil mimochod, odkud bylo. Já jsem ho poměl, ty vole. Mu to řekni, tu tomu si slovy. No, vidíš to. No víš, že ty, my se mnou dohodou o koních. Gazela je co? Gazela je ode mě. No, Ne, tu koupil, ale co to je za plemeno východopružství nebo... Traken. Traken. Ilona Daňková, Nogara, A tam ta šárka, jsme se včera bavili, to byla z písku, já jsem zapomněl. trestný bodu na Píšárkách, Černá taková. Ne, šimla to bylo. Skupina vyvolání Bylo šimla.